7 dní jsem jedl jako běžnej Čech, abych sám na sobě zjistil, jaký to je. Už 15 roků se věnuju kulturistice a už jsem úplně zapomněl, jaký to je jíst normálně tady u nás v Čechách. Chtěl bych vám vysvětlit zdravotní rizika běžné stravy Čecha a ukázat, jak upravit běžný jídla českých dospělých, ale i dětí za aspoň trošku zdravější varianty, aby to zvládnul upravit úplně každý, kdo bude chtít. Pokud to aspoň trošku někomu pomůže, vyhrál jsem a budu spokojený. Celý týden jsem si užíval zajímavý chutný jídla, ale po zdravotní stránce už to tak úplně super nebylo. Všechno vám prozradím v průběhu videa. Tak jdeme na to. Udělat nějaký průřez stravováním v Česku je celkem problém. Zeptal jsem se pana Googla i umělý inteligence, aby mi poradili a pokusil jsem se oslovit i moje sledující na YouTube a na Instagramu, aby mě řekli jejich představy o jednotlivých běžných českých jídlech. V posledních letech se o zdravém stravování mluví čím dál víc. Spousta lidí se opravdu snaží o zdravější životní styl a tak nemůžeme v žádném případě házet všechno do jednoho pytle. Doufám taky, že jsem i tomuhle za svoji kariéru možná malinko přispěl a doufám, že tímhle videem tomu pomůžu ještě trošku. Víc. Zapojilo se nakonec asi 2000 lidí a z toho vznikly všechny tyhle moje statistiky, podle kterých jsem se zkusil držet celý týden. Víte, co si myslím? Že jste stejně pro tohle druh snídaně hlasovali jenom proto, abyste viděli, jak já trpím a jestli to opravdu zvládnu. Ale dobře, prostě nebyl jsem měkej. Celý týden jsem dělal poctivě to, co jsem měl. Málo, viď? Moc. Takhle jsem vypadal po 3 hodinách v prvním dnu po vlašáčku. Byla to super vzpomínka na mládí. Obecně nejčastější snídaně podle vás je pečivo s nějakou šunkou, sejrem, pomazánkou a dalšíma věcma. Když už jsme u toho, tak už jste ode mě spoustukrát slyšeli, pokud mě sledujete dlouho, že moje nejoblíbenější jídlo v celým mládí byl rohlík, šunka, sejr, a pořádný kilo tatarky, který mě poteče po hubě. A teďka do mikrovlnky, samozřejmě. Cígo s kafíčkem bez jídla nebyl úplně můj šálek kávy, jak jste viděli, takže nad tím jsem vůbec tak nějak nepřemýšlel v průběhu týdne, ale věřím, že je to hodně častá snídaně. Ne nutně úplně asi to cígo, ale spousta lidí nesnídá. Jenom tam pošle prostě kafíčko nebo energy drink. Častokrát chceme něco rychlého, takže se hodí ideálně nějaký sladký pečivo. Vyzkoušel jsem vánočku s máslem i marmeládou. Vajíčka, ty byly v top 4 mezi nejčastějšíma snídaněma a upřímně můžu říct, že já na tom nevidím víceméně vůbec žádný problém, protože vajíčka jsou samozřejmě kvalitní bílkoviny, kvalitní tuky, i když se toho spousta lidí bojí. Akorát mám takový pocit, že jste asi mysleli s pečivem, i když to tam vůbec napsaný není. Na jednu stranu to žádný velký problém není, jsou určitě horší varianty ze všech těch výběrů, které tady máme, ale třeba v dokonalém světě by ty vajíčka měly být s celozrným pečivem, aby jsme tam měli extra nějaký další vitamíny, minerály a hlavně vlákninu, anebo úplně bez pečiva. Což teda spousta klientů občas na mě se blbě dívá, jako jestli jsem se náhodou neupsal a nezapomněl jsem půlku věty, ale jinak opravdu holý vajíčka k snídani jsou jedna z těch nejlepších snídaní, které opravdu můžeme mít, protože budeme mít stabilní cukr a jsou tam bílkoviny, tuky, budeme se častokrát cítit moc dobře a je to perfektní start dne. Ukáž, jak jsem to připravil? Výborný a chutnají dobře. Počkej, ještě ten kečup, na to nejsem zvyklý.
No i s ním to chutná dobře. To je divný. Běžnej Čech není fitness robot jako já, neváží si jídlo, nepočítá makroživiny a prostě improvizuje podle jednoduchosti, ceny, chutě a tak, aby neměl hlad. Doufám, že souhlasíte. Vídeňské párky s chlebem, hořčicej nebo nějakým různým pečivem, to mě chutnalo. To jsem dřív taky jedl moc rád. Takže celý týden jsem se zkusil přesně tohodle držet. Jedl jsem tolik, abych se cítil asi tak nějak akorát a uvidíme, jak se za týden pohne moje váha, jak se budu cítit při cvičení a jak mě to celý bude bavit. A o tomhle všem budu mluvit v průběhu videa a dám celkový shrnutí na závěr. Ještě jednu věc jsem si lidi uvědomil hnedka ten první den, co jsem připravoval vajíčka. Je to prostě pro mě fakt těžký, takže mě omluvte, pokud se hnedka všechno v mý hlavě nezrodí a všechno si neuvědomím správně. Ale já jsem tam vlastně myslel, že myslíte holý vajíčka, jste pravděpodobně mysleli s pečivem a pak jsem si uvědomil, že jste pravděpodobně mysleli ještě s touhle jednou věcí. Na to jsem opravdu zapomněl, na to opravdu nejsem zvyklý. Když se snažíme zhubnout, je potřeba šetřit malinko ty kalorie, to znamená stáhnout, kde půjdou. A většinou ty přidané másla, oleje a podobné věci jsou jednoduchý způsob, jak ty kalorie ušetřit. A musíme se snažit radši volit třeba věci, které nás trošičku víc zasytějí a pomůžou nám na ty dietě se sníženýma kaloriema vydržet, abychom neměli hlad. Když se třeba podíváte, tak vlastně přibližně těle těch 10 gramů másla, který jsem tam dal, jsou skoro stejné množství kalorií jako tohle jedno jablíčko. Jako druhou nejlepší snídaní doporučuji kaši. Připravíme ji velmi snadno. Je to super sladká věc, která chutná úplně všem i mojí dceři. Obsahuje dobrý množství bílkovin, když tam dáte dostatek proteinu nebo tvarohu nebo jogurtu skyr a podobně, aby nás to zasytilo na delší dobu. Bude tam dostatek vitaminů, minerálů a vlákniny, protože použijeme ovoce a ovocné vločky. Sladkost zvýšíme třeba trošku medu. A takhle to potom vypadá. Krásná kašička. A kdybyste to chtěli ještě ozdobit, aby to vypadalo malinko líp, tak můžete přidat třeba trošku skořice. Ještě extra nahoru. A nebo to můžete posypat cukrem. Nedávno jsem točil video o energy drincích, jako jsou Red Bulli, Monstry, Big Shocky, Coly a podobně. A je pro mě až úplně neuvěřitelný, kolik toho dokážeme vypít přes den. I můj 13-letý synovec potvrdil, že vlastně vypije každý den plechovku Monstra a flašku Coly. A věřím, že je to úplná normálka u mladších i starších. Na tohle téma mrkněte tady v tomhle videu, protože je to ukázka a vysvětlování na malinko delší dobu. Každopádně rozhodně musím zmínit i tady, že to úplně nejzdravější a nejlepší věc prostě taky není. Nejčastější jídlo podle vás je opravdu jednoduše pečivo s něčím, což jsem sám taky jedl celou moji školní docházku a já jsem si pak ještě chodil kupovat normálně dva párky s celým kyblíkem hořčice. Stálo to 8 korun, což bylo lepší než jeden párek v rohlíku za 12, jo? Ty vada, to byly časy. Každopádně před 20 rokama mě nějak energy drinky vůbec nebrali. Byly vůbec před 20 rokama energy drinky? Je těžký vymyslet co nejjednodušší a nejrychlejší jídlo, který vaše dítě bude chtít. Jim je to úplně jasný. Já když jsem byl malej, tak jsem buď zapomněl, anebo mě to nechutnalo, a prostě jsem neměl hlad, tak jsem normálně to na frajera nesnědl a aby to mamka nepoznala, tak jsem to hodil doma za skříň a řekl jsem mámě, OK, já jsem to snědl, v pohodě. A vůbec mě jako nenapadlo, že třeba za týden to začne plesnivět, smrdět a najednou to jako máma normálně najde a řekne mě, že jsem úplný pako. Já nevím, na co jsem myslel. Pečivo teda zkuste připravit ideálně celozrný, šunka, sejr, troška zeleniny není problém jako sváča. A k tomu trošička ovoce a myslím si, že to je úplná paráda. Zkuste třeba i tenhle receptík na tortilky, ať to těm dětem opravdu chutná a nehážou to za skříň jako blbej Aleš. Zkuste tortilu, kterou namažete cream cheesem, hodíte tam sejra, šunku, zeleninu a zabalíte to do mističky, k tomu prskněte ideálně nějakou zeleninu, ovoce a je to. Musí to chutnat. Druhá nejčastější svačina podle vás je nějaký různý sladký pečivo, jako například koblížky, vánoční štola s marcipánem, mafiny, anebo různý tatranky, horalky, nevím, trojhranky, nebo jak jsi to říkala. Všechny tyhle věci jsem si určitě ke sváče každý den užíval, protože v mý běžný dietě
to rozhodně moc nemám. Na čtvrtém místě není nic, žádná sváča, a aspoň na pátém je ovoce, což mám upřímně radost. Ovoce je totiž super a já jsem se ho snažil dávat v průběhu celého týdne, skoro tak nějak co nejvíc, abych zachraňoval všechny ty problémy, protože je to podle mě super chutná a hlavně zdravá sváča. Obsahuje totiž vlákninu, vitamíny, minerály, které právě v běžný český stravě trošku chybí. Ovoce se opravdu nebojte přidávat, tam to jenom půjde. Pokud máte rádi kafe, tak ke snídani nebo ke svačině podle mě je ideální čas pro dospělého člověka. Kafe obsahuje kofein, podobně jako energy drinky a nebo například kola. Na rozdíl od toho, akorát teda neobsahuje žádný konzervanty, sladidla, barviva a podobné věci. Má i zdravotní benefity, protože je to antioxidant a může například chránit i naše játra. Zlepšuje metabolismus, pomáhá hubnutí, výkonu i soustředění. I tak to nepřehánějte a doporučuji maximálně 300 až 400 mg kofeinu za den. A i tak je to dobrý v první polovině dne, protože kafe má poločas rozkladu 8 hodin a to znamená, že když ho budete konzumovat v druhé části dne, můžete stále mít nějaký kofein v těle a mít potom problémy se spánkem. Aby to nebylo všechno jenom na Google a nebo na vašem hlasování, tak jsem se rozhodl, že se podívám do místního hotelu na Mejtě a zeptám se, jaký dvě nejčastější jídla. Něco jste vybrali k jídlu? Já si nechci nic vybírat, já jsem se právě chtěl zeptat, jaký jsou dvě nejčastější jídla, které si tady lidi dávají. Tak mě doporučuji. Takže určitě, samozřejmě na prvním místě je to svíčková s houskovým knedlíkem a na druhém místě to je dneska slovácká harula s vyzrálé vepřové kotlety s bramborovými plackami a hořčično-smetanovou omáčkou. Já si myslím, že to dáme znova, protože on vypadá jako když už se známe a máme to připravené, což vůbec není pravda. 100% nám to přines, hele, strašně se na to těším. Prosím pěkně. A ještě mě napadlo, než vám donesu ty dvě jídla, takže bych vám dal polívku. Máme výborný ruský boršť a samozřejmě výbornou gulášovou. Přines mi tohle z toho. Děkuji ti za tohle, to jsem dlouho neměl. Prosím tě, ty vypadáš hrozně pohublé, takže obě polívky dám tobě. Tady máš gulášovou a tady je náš boršť. Jo, zelí. No jo, to zas. Manželka bude mít radost. Tak, slovácká harula. Svíčková na smetaně. A hele, to se mi líbí. To se mi líbí. Tam určitě bude na dobrou chuť. Krásný. Hele, prosím tě, než se do toho pustím, řekneš nám ještě trošičku víc k tomu, pojď si sem sednout. Chtěl bych se tě zeptat, že dneska máme asi jenom nějaký výběrový obědový menu. Jasně. Řekni takový opravdu celkově nejběžnější obědy, který si takový běžný Čech dává, třeba i s těma polívkama, třeba i nějakým. Jasně. Hele, tak určitě nejběžnější. Pečená kachna po staročesku s houskovým knedlíkem. S červeným zelím. Pak samozřejmě si hodně dávají hovězí líčka po burgundsku s kořenovou zeleninou a s bramborovým pyré. No a pak samozřejmě máme vzadu grill, takže na dřevěném uhlí. Telecí jatýrka s opečeným bramborem se sázeným vejcem a demiglás omáčkou. A pak moje nejoblíbenější, telecí steak s liškovou omáčkou z žampiony a k tomu jsou hranolky. To je top a to jede furt. To je takový naše nejoblíbenější u lidí, co si tady u nás dávají. To všechno fakt zní dobře. A já, mě tam furt prostě chybějí nějaký hranolky a smažák. S majolkou. To máme taky, ale to už nefrčí jako dřív. Fakt? To už není co bývalo, no. Teďka lidi hodně chtějí takovýhle ty klasiky, jako je svíčková a ta kachna. A pak hodně ty stejky. Opravdu. A jatýrka a takový tyhle ty netradiční věci, protože ty telecí jatýrka nemají úplně všude. Mm-hmm. Takže jako to je fakt trhá. Olívky jsem jedl celý týden často. Používáme je často jako buď hlavní jídlo, anebo součást celého jídla. Polivky jsou za mě víceméně opravdu super. Zasytí, zahřejou, chutnají výborně. Existují samozřejmě ty víc kalorický, jako jsem například dostal v hospodě, který tak třeba úplně ideální jako nebudou, ale pak tady jsou i ty méně kalorický, které budou 100% zdravější a vhodnější na hubnutí. Dá se říct, že jakýkoliv vývar z masa, zeleniny a něco málo k tomu bude super. Neříkám, že tam nemůžeme přidat žádný tuk, jen jich tam prostě dejte o kousíček míň a bude to jednoduchý způsob, jak snížit kalorie. Tak upřímně, to je nejvíc oleje na pánvi, co jsem viděl za 15 let, co dělám fitness. Já vím, že asi teďka všichni na mě čumíte jak na blázna, že je to asi úplně normální, ale 15 let jsem tohle neviděl. Já vím, že to jako nedostanu všechen ten olej do sebe, samozřejmě, jo. Ale tolikhle tuku, co tady vidíte, tak to jsem sněd asi tak za tři měsíce dohromady v přípravě na závody. Nemůžu než nesouhlasit s tím, že jedno z nejoblíbenějších obědových jídel Čechů je smažený sýr s hranolkama a kilem tatarky. Tatarka mě sakra dochází, ale to nevadí, já si myslím, že těch kalorií bude dost.
Já vždycky, hele, když jsem byl mladý, tak přibližně, nevím, možná do 18, do 19 roku, co jsem bydlel s rodičema, tak vždycky, když jsme byli v hospodě na jídle, vždycky, snad fakt do těch mých 18 nebo 19, jsem si dal jenom smažený sýr s hranolkama. Nikdy, nikdy nic jiného. Takže to bude dobrá vzpomínka. Neříkám, že jsem nikdy neměl smažáka, občas si ho teďka taky dám. Ale prostě moc běžný jídlo pro mě, jako fitnessáka, to úplně není, no. Ale je to dobrý. Já jsem ještě zapomněl. Jsem blázen, lidi, úplnej. To není možný. Co jsem si to dovolil? Taky bych doporučil vyzkoušet třeba asi podle mě jednu z nejlepších příloh z brambor, která je plná vitaminů, minerálů, vlákniny. Zasytí, je levná a zvládne to udělat úplně každý, i já. Ukazoval jsem to nedávno v tomhle mým reelu, který běží vedle mě. Nakrájíme brambory, přidáme sůl, česnek, cibuli, troška oleje a šoupneme to do trouby na 175 stupňů, cirka na 45 minut. Mezi hlavníma jídlama běžného Čecha toho byla spousta na výběr. Například jsem našel, že to může být kuře na paprice s těstovinami. Rajská omáčka a knedlík, svíčková na smetaně, ochutnával jsem si několikrát na hovězím guláši, řízek s bramborem a samozřejmě pivečkem. Klasický obědy, který jsem zkoušel celý týden, chutnají prostě naprosto výborně, ale jsou často šíleně mastný. Jde to ale i bez šíleného množství kalorií. Věřím, že je to těžký, ale chutě prostě bude trošku míň. Vždycky to je jenom o tom, proto prostě ta kupa másla, oleje a cukry tam vždycky jsou, aby nám to jednoduše chutnalo. Ale s tím právě přichází i ta přemíra kalorií, nabírání podkožního tuku a zhoršený zdraví. Vyzkoušej si třeba připravit vepřový maso, přidej tam koření na vepřovou pečení, podlej to vodou, přidej trošičku másla, dal jsem tam mimochodem 10 až 15 gramů, místo celý kostky sádla, která má 250 gramů, a opravdu jsem slyšel, že se to dělá, občas se tam dají třeba i dvě. No, povař to v papiňáku na 2 hodinky, zelí propláchneme, podusíme na hrnci do měkká s troškou cibule, klidně tam zase něco málo stříkni v rámci oleje a k tomu jsem uvařil bramborový noky. Když si člověk užívá často tuč a nezdravý jídla, málo sportuje, tak prostě nabere nechtěný kila a s tím jsou opravdu spojeny ty zdravotní rizika. Teďka neřeším vůbec, jak to vypadá nebo něco podobného. Celý tohle video je ale opravdu o tom, že bych chtěl pomoci lidem cítit se líp a být zdravější. Když máme totiž nadváhu, riskujeme srdeční problémy, vysoký tlak, infarkt. Pořád běžnější a běžnější je cukrovka. Zátěž na klouby je větší, každý pohyb je nepříjemnější. Fyzička je špatná, máme problémy s dýcháním. Pohyblivost je omezená. Dokonce můžeme mít i nepravidelný menstruace a nízká hladina testosteronu u chlapů taky není vůbec nic výjimečného. Člověk se většinou prostě cítí špatně, může mít deprese, může mít i sociální problémy, tak se radši potom bude třeba stranit, bude doma sám, no a potom riskujeme i emoční přejídání, no a už jsme v podělaným začarovaným kruhu. Přitom prostě zhubnout a jíst zdravě, jak chci dneska ukázat, nemusí být vůbec nic extrémního, jen se musíme snažit udělat pár drobných změn. Lidi, já jsem před chviličkou dával na Insta Stories smažáka s hranolkama a pivkem. Mě tam přišlo 50 zpráv na to, že někteří jste milovali to pivko, který jsem tam měl, co to bylo, Radegast, myslím, někteří jste řekli, že je to opravdu nejlepší pivko, hnedka pod tím byla zpráva, že je to největší srajda úplně, která existuje, a potom jste mě všichni asi 1000krát vynadali za to, že jsem si tam nedal majolku, ty vado. Vy jste fakt důsledný. Já se úplně bojím cokoliv říct v tomhle videu, doufám, že mě neukamenujete. Já se opravdu se lidi snažím. Opravdu snažím. Dávám do toho srdíčko. Odpolední sváča po šlofíku, který vždycky ty vado praktikoval můj táta a já mu dodnes závidím, že dokázal usnout, já bych to totiž nedokázal, že jo, tak téměř vždycky se potom u nás všichni sešli, dali si kafíčko a k tomu bylo vždycky něco na stole, na zobání. Stejně jak jste vybrali vy všichni. Top jednička podle vás teda k tomuhle času období je kafíčko a k tomu nějaký sušenky, oplatky a podobně. Na druhém místě vyhrává malá svačinka, jako je pečivo se šunkou, sejrem nebo nějakou pomazánkou. No a na třetím místě bylo zase nějaký sladký pečivo. Kurňa, tehle ten perník, sakra, to jsem neviděl snad 25 let do prčic. Jahodový dortík. To čumím, že to snad ještě existuje, ty vado. No jo. Chutná dobře pořád. A nebo hold samozřejmě cokoliv dalšího, co přinesla manželka, máma anebo babička z obchodu. Co dělá ty? Ty jsi šikovná. Ještě, že tě mám. Jsi taky šikovná, ještě, že tě mám. V průběhu týdne, když jsem občas neodhadl úplně množství jídla a když jsem se cítil plnej, tak jsem prostě jídlo nedonesl a nechával jsem si sem zbytky oběda.
Přesně jak jste hlasovali. Odpoledne obecně lidi často taky jezdí samozřejmě z práce a i já jsem tenhle ten týden dvakrát cestoval. Kromě masáží a podobně jsem byl i v Praze na Evels a chtěl jsem si tam s váma prostě pokecat, pozdravit vás a mrknout na závodníky. Ptali jste se mě, jaký budou moje další závody a já říkal, že místo toho radši tenhle ten týden piju pivko a žeru sušenky. Ale nebojte se. Určitě něco bude. Každopádně opravdu bylo příjemný poprvé v životě sebou netahat krabičky s kuřecím a rejžej. Místo toho jsem si skočil na Monstra, bagetku, párek prohlíku, no a zajedl to třeba margutkou. Po cestě domů jsem si vzal pár sušenek, toustíku, housek a byl jsem úplně happy. Protože už je, řekněme později, tak by se energy drinky a kafíčka měly spíše vynechávat v tuhle tu dobu. Já osobně mám místo kafe rád kafe bez kofeinu, protože neobsahuje kofein, logicky, že když se tak jmenuje, a potom v pohodě usnu. Jako obložený talíř na rodinnou pohodičku ke kafíčku bych potom dal třeba ovoce, tvrdý sér, šunka anebo nějaký oříšky jakýhokoliv druhu, který vám bude chutnat a bude vám sedět. No a klidně potom přidejte pár sušenek, aby se neřeklo. Jo, je mě jasný, první zmizej sušenky, zbytku už se nikdo nedotkne. No a když už musíme třeba na tu benzínku, tak bych zkusil opravdu být drsné a dal třeba proteinovou tyčinku. Máme lidi zase večeři a vy už poznáváte, kde jsme. Budeme se zase zeptat, jaký dvě nejlepší a nejoblíbenější jídla tady mají. Tyjo, to je servis. Prosím, to je servis, ani nemusím nic říkat, podívej se na to. Tak. Počkej, Birel. No jasně. Jak to, že Birel? Jo, no. No já jsem si říkal. Tady Plznička, teď jsi přece říkal, že řídíš. Plznička, no. Hele, lidi, já si myslím, že od teď tě lidi milujou, protože ty mě to psali asi milionkrát do zpráv. Já jsem tam pil různý takový pivka a Plzeň se neměl ani jednu a lidi mě málem za to ukamenovali. Jo, to se nedivím. Hele, prosím tě. Jsme tady teda u večeře, chtěl bych se tě zase stejně jako odpoledne zeptat, co jsou dvě nejoblíbenější jídla, co si tady lidi tak běžně. Hele, takže dvě nejoblíbenější jídla, co tady jsou, tak jsou medailonky s kamembertem a brusinkami, s pepřovou omáčkou a opečenými resty. A druhý jídlo je grilovaný hovězí pupek se zelenými fazolkami, s cibulkou a slaninkou, samozřejmě s pepřovou omáčkou a hranolkama. Tak honem, ty vogo, já už to nevydržím. Jdu pro to, já už. Jo, to jsem teda nečekal, kde je furt ten smažák? Prosím, pěkně. Dobrou chuť vám přeji. Ty vole, jako, proč mám takhle dietní jídlo, stejka? Já jsem chtěl ty nemáš dietní, já jsem ti dal pořádný hovězí. Abys měl svaly ještě větší, než máš. Protože potřebuješ hodně hovězí. Já jsem se chtěl zprasit trošku něco dobrýho, ty vole, nezas hovězí. Chtěl bych se tě zeptat na tyhle ty dvě jídla, protože já jsem celkem trošku překvapený. Já furt žiju v tom, že každý, kdo jde do hospody, jak si dá smažáka. To jako takhle večer teda opravdu není. Jo, ale není to tak, hele, poslední dobou všichni, co přijdou, tak je hlavně hrozně hovězí. Fakt. Mm-hmm. Takže tohle to je jedno z našich jako nejprodávanějších úplně jídel, tenhle ten hovězí pupek. Mm-hmm. A pak samozřejmě takhle na večer hodně dámy i pánové si objednávají tyhle ty vepřový medailonky s tím kamembertem a brusinkama s pepřovou omáčkou. Okay, a nějaký předkrmy nebo polívky večer, nic? Hele, spíš ty předkrmy jdou, že a to máme karpáčo anebo krevety na bílém víně, rozumíš, s bagetkou pěkně a pak děláme italský tataráček, to je jako klasický tatarák a tam je kapary, sušený rajčátka. Dávaj se k tomu toasty, je to sypaný parmazánem, takže taky bomba. Já jsem udělal úplnou chybu, já jsem se tě zeptal, protože já jsem myslel, že se jako najím a budu se cítit dobře a teď mám dvakrát větší hlad, co si poslouchám. Ale to vůbec nevadí, protože... Ne, už mě nenabízej další. Příště si dáš zase něco jiný. Není vůbec problém. Já seš moc hodný, děkuju ti, že jsi nám věnoval tenhle ten čas. Já ti moc děkuju. A já se hrozně těším, až to ochutnám, kurňa. Tak jo, nebudu vás rušit. Děkuju. Dobrou chuť přeji. Když už jsem nebyl v hospodě, tak jsem baštil k večeři nejčastěji nějaký pečivo a čímkoliv vlastně, co bylo po ruce, jako například rohlík s paštikou. Taky jsem poctivě vyzkoušel párek s chlebíkem a s hořticí. Měl jsem tam samozřejmě mít taky i například paříž, hanácký, vlašský salátek, ale upřímně, vlašáka tyhle ty pomazánky jsou podle mě fakt asi tak úplně nejzbytečnější věc, co jíst. Žádný bílkoviny, vitamíny, minerály, jenom kupa víceméně nezdravých tuků a ještě vás to občas prostřelí. Podívej se tady pro představu, jak vypadá 200 gramů vlašáku a vedle toho stejné množství kalorií v ovoci a který k tomu ještě má prostě spoustu vitamínů, minerálů a vlákniny. Vím, prostě není to kilo majolky, ale zasytí vás to o mnoho líp.
budete o mnoho zdravější a po čem se asi budete aspoň o trošičku cítit líp. Místo toho přímo jde udělat namazaný chleba určitě o mnoho líp. Například jde použít ten cream cheese light pomazánka, která se dá koupit mimochodem v Kauflandu, nikde jinde jsem ji asi nenašel, a přihodíme k tomu třeba i sejr, sušenku, trošku zeleniny. No a je to hnedka zdravý. Nebo si můžeme udělat domácí paštiku sami. Když připravíme játra a rozmixujeme je se solí, česnekem a klidně i trošičkou sádla, pokud opravdu musíme, tak to bude mít o mnoho méně kalorií a chutná to podle mě taky úplně výborně. Jako další večeře jsem často používal chleba ve vajíčku, normální vajíčka, protože jste si to odhlasovali a zase jsem upřímně za to rád, protože mě to vůbec nevadilo a užíval jsem si to většinu týdne, protože na tyhle variantě víceméně téměř jako nic hroznýho není, pokud si tam nepřidáme k tomu prostě kilo tatarky anebo nepřeženeme to obecně s množstvím. Jak už jsem říkal, holí vajíčka jsou absolutně výborný například pro kontrolu cukru v krvi. Zasytěj, prostě je to super. Pokud k tomu použijeme pečivo, doporučuji raději celozrnný a tam jsou aspoň trošku nějaký vitamíny a vláknina navíc. Tím pádem potom bude stabilnější nálada a výkyvy hladu budou menší. Ideálně k tomu potom ještě zkuste přihodit nějaký kousek zeleniny nebo ovoce a to nikdy neuškodí. Fast food je běžná, rychlá, snadná véča pro každého běžného Čecha. Kdo by si nedal pizzu, že jo? Vypadá krásně. Nemohl jsem si nechat ujít třeba ani kesadilu, protože mám moc rád sejra. Takže jsem si pochutnal. Fast food určitě nízkokalorický, ale nebejvá. Nikdo ti nebrání například si ale udělat něco podobného a zdravějšího doma. Můžeš například vyzkoušet moji domácí pizzu, na kterou buď nemusíš čekat hodinu, než ti někdo připraví, anebo pro ní nemusíš jezdit autem. Máš ji hotovou fakt za 10 minut. Dal jsem si do misky 80 g špaldové mouky, jedno vajíčko, 100 ml mlíka, rozmixoval jsem to, trošičku soli a trošku jsem stříknul volej na pánev a potom jsem to tam všechno hodil. Přibližně jsem to nechal na 7/10 na 3 až 4 minuty. Jakmile to bylo z vrchu, tak nějak řekněme pevný, dal jsem tam rajčatovou omáčku, sejra, šunku, trošičku oregana a nechal jsem to ještě minutu roztopit. Hotovo. Snadný, rychlý, chutný a určitě méně kalorický. Veru? Julinka už spí? Ty, to je super, takže můžeme začít, jo? Tak mě běž nalejt víno, udělej mi obložený talíř, kam jde nějaký uzeniny, sýry, šunku, hoď tam nějaký chipsy a nějaký sladkosti, jo? Dík. Hoď mi to sem a běž spát, nech mě bejt. Teda já jsem vtipnej, všichni jste teďka popadali smíchy pod stůl jako mouchy a hodili jste mě tam like tomuhle z tomu videjku, že jo? Tohle jsou ale top 4 nejběžnější varianty mini svačinek před spaním, který si jako běžný Češi večer dávám. Večer před spaním je prostě důležitý si odpočnout s něčím dobrým v ruce a bejt v klidu sám sebou. Co je ty vole tohle za nahrávku, to je jasný, ne, že to měl nahrát, to tam ten měl zrychlit, trošku kopnout do vrtule, já bych byl rychlejší, ty vole. Ne, ale dělám si samozřejmě srandu, tohle žádnej Čech vůbec v žádným případě nedělá. Já jsem ale celý týden před spaním tuhle svačinku už jakoby moc nedával, měl jsem jenom lehce vínko time. Nebudu kecat, víno a pohodička s manželkou u televize po upracovaným dnu je prostě fajn. Nejsem před závodama, mám rád večer klídek, pohodu a nějakou takovou malou odměnu jsem určitě moc rád využil. No ale správná varianta by měla být ta varianta číslo 5, kterou jste zvolili, čili nic. Před spaním by se už nic moc dít nemělo. Mělo by se jíst průběžně rozumně celý den, abychom se cítili celou dobu dobře. Není moc dobrý například celý den kvůli práci nejíst a pak se večer přežrat jako blázen. A nebo například zapomenout celý den jíst a jít spát hladový a potom se probudit v jednu ráno před ledničkou nějak takhle. Dost vtípku. Celý týden jsem jedl český jídla všeho druhu. Pil pivečko, kafíčka, energy drinky a moc mě to chutnalo. Užíval jsem si naprosto každý jídlo, kromě vlašáčku. Všechno mi připravovala manželka, takže jsem se nemusel ničím zabývat, anebo jsem jenom vytahoval sušenky z pytlíku bez práce. Pohodička. Improvizoval jsem podle chuti a snažil jsem se opravdu jíst jenom tak, abych neměl hlad a nebyl jsem úplně přežraný. Moc dobře a zdravě jsem se opravdu bohužel necítil. Upřímně moc rád se zase vrátím na svoji zdravou fitnessáckou stravu, kterou se taky snažím naučit
doporučit lidi, kteří mě napíšou o spolupráci v rámci online coachingu. Mám tady 15 těch poukazů připravených se slevou 20% a bude to platit na celý tenhle ten víkend. Takže pokud byste někdo chtěl, mrkněte na tuhle tu adresu, kde můžete tyhle ty poukazy objednat a budu se těšit na kohokoliv z vás. Pořádně se dostaneme do formy a budeme jít zdravě. No a teďka k mým výsledkům. Po týdnu na tyhle stravě se moje váha pohla z 99,5 kg na 102,8, takže jsem opravdu nabral skoro 3 kg. A znovu říkám, nepřejídal jsem se, neblbnul jsem. Prostě jsem se opravdu snažil jíst jenom tak, abych se cítil OK po stránce hladu. Po jídle jsem se cítil plnější, ale během chvilky jsem potom už zase byl prázdnej a měl jsem chuť jít znova jíst. Je to pravděpodobně díky tomu, že jsem od oka měl asi tak třetinový příjem bílkovin, než na který jsem zvyklý, protože právě ty stabilizují tyhle pocity hladu. No a proto jsem taky v průběhu tohohle z toho videa často radil navýšení bílkovin. No a vlastně všechny moje rady byly pro to, aby se neděly přesně tyhle ty věci, které se děly mně. Vyskočilo mě akné okolo hrudníku a vršku zad. Bylo to pravděpodobně tím, že mě chyběly vitamíny, minerály a vláknina, které potom pomáhají detoxifikovat a udržovat zdravý střeva. Bylo mi častokrát těžko od žaludku, protože tam bylo asi malinko více tučné stravy, než na co jsem byl zvyklý. Cítil jsem se přes den někdy v pohodě a někdy unaveně. To celá mě kolísala opravdu nálada. Párkrát jsem si měřil cukr v krvi 2 hodiny po jídle a běžně jsem zvyklý, že se to pohybuje u mě okolo 5,5 až 6. Tenhle ten týden jsem naměřil 3x hodnotu okolo 6,5 až 7 a to můžu říct, že na cukr jsem v krvi celkem dobrý a nebývám s tím problémy. Většinou mívám průměrný tlak krve okolo 135 na 75. V průběhu týdne jsem se cítil častokrát divně, že mě buší srdce, což většinou pro mě znamená trošičku vyšší tlak, že to stoupá směrem nahoru. Měl jsem první dny problémy se spánkem a když jsem si šel lehnout, tak jsem vlastně zase vnímal, jak mě buší srdce. No a když jsem se třetí den změřil, tak jsem měl zvýšený tlak na 151/85. No a od té doby jsem teda radši zase začal brát prášky na tlak, který jsem už asi přibližně rok nemusel brát, abych to aspoň trošičku srovnal a dokázal se vyspat a dokázal ten test dotáhnout do konce. Tohle je většinou právě zase ukazatel přemíry kalorií, nezdravý stravy a přemíry soli. Výkony ve fitku byly tak nějak průměrný. Mnohem víc jsem se akorát potil a cítil jsem se určitě víc zalitej, protože jsem držel hodně vody v podkoží. Doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že jsem nikoho neurazil, protože určitě to nebyl můj cíl. Můj cíl bylo opravdu ukázat případný zdravotní potíže v praxi a poradit, jak je aspoň trošičku zlepšit díky tomu, že budeme jít zdraví. Děkuju za každý like, za každý sdílení videa a váš názor v komentářích. Přeju vám všem, abyste se měli hezky a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj.